Řekni vem ho. Vem ho. Řekni vem ho. Vem ho. Řekni běž do píče. Jď do píči. Řekni a běž do píče. A běž do píči. A řekni, udělej. Velké zuby. Velký zuby. A musíš vyceň zuby a řekni, velké zuby. Velký zuby. Co nám povíš hezkýho? Jak se máš? Já? Řekni, dobře se mám. Dobře to mám rovnátka. Rovnátka, ty nemáš zuby. Řekni sír. Sýr. Řekni sír. Sýr. Zavři sír. Sýr. Do píče. Do píči. Řekni nasrat. Nasrat. Řekni chodte do píče materej. Hoďte do píči. Řekni materej. Naste. Řekni, rád bych si houpl ten hambobra. Jo. Řekni to. Kdyby se si houpnu, vrdu. Pavle, kolik je? Ne, ne, ty to. Kolik? Už 10 let mu je 28. Že jo? 20. Vezmi něco dobrýho zmrzení. Jo, počkej. Mám to, hovna s kečupem, ale ty kečup nemáš rád, že ne? Vezmi zmrzenu. Nemám, za kolik? Ne. Máš rád to psa? Ne. Řekni ho. Dal bych si to k obědu. Jo. Pavel, řekni mi, kam koukáš, doleva nebo doprava? Jo. Proč? A koukáš teď na mě nebo na něj? Nej. A na koho na něj? Na tebe. A jako ty koukáš kam? Na papuču. No, oba dva.